Parlamentní demokracie bývá stavěná na piedestal jako ultimátní řešení správy věcí veřejných. Málo kdo o tom pochybuje a ten, kdo tak činí, bývá označován za extrémistu nebo protisystémového rebela. Normou je věřit, že to je to nejlepší možné uspořádání věcí veřejných, které jenom tak trochu trpí, není úplně v nejlepší kondici a potřebuje opravit. Působí to například populisté nebo dezinformace nebo různé světové krize. Ovšem nejedná se o takový systém, jako je třeba operační systém počítače, kde si několik vývojářů může sednout, upravit pár řádků kódu, odstranit bezpečnostní zranitelnosti a funkční nedostatky a systém bude fungovat tak, jak je potřeba. My máme druhou možnost. Máme možnost nevstupovat, nebo lépe řečeno vystoupit z této struktury a jaksi zůstat mimo. Ale tím nemyslím zůstat mimo a nečinně sedět a dělat, že se nás to netýká. Bo právě naopak můžeme vedle začít budovat paralelní struktury. Začít budovat novou polis, jak tomu říkali starověcí Řekové, když se snažili označit vlastně základní stavební jednotku společenského zřízení. Ale kde tuto novou polis hledat? Naše životy se stále více přemísťují do virtuálního prostředí. Internet spolu s exponenciálními technologiemi. Exponenciální technologie to jsou takové, které od svého uvedení na veřejnost a rozšíření do globálního rozsahu a globálního dopadu, kdy začnou měnit naše životy, zaznamenávají velmi krátkou dobu. Všichni si asi dokážete představit, jak to bylo ze smartfony, které ještě před pár lety nikdo z nás kapse neměl, dneska je to prodloužená ruka našeho těla. Tak tyto dvě technologie zcela zásadně mění podmínky, ve kterých naše společnost funguje a jsou zlomové. Každý z nás má teďka čerstvý zážitek paralelních struktur a paralelního společenství. Světová pandemie nás uvrhla do náhlého prostředí nejistoty. A v takovém prostředí nejistoty se velmi hodí redundance. Redundantní řešení, to znamená řešení paralelní nebo náhradní, ke kterému se můžeme uchýlit, když to primární přestane fungovat. A to se přesně stalo během pandemie, kdy jsme najednou byli svědky toho, jak úplně základní funkce, které doposud zajišťoval stát, najednou nefungovaly. Všichni si vybavíte ochranné pomůcky. Najednou stát nebyl schopen zajistit jejich dostatek a dostatečnou distribuci. A nikdo nemusel přikazovat a koordinovat to, aby lidé samovolně tento problém začali řešit. A stalo se vlastně takovým národním fenoménem, že lidé ve všech koutech země si začali ochranné prostředky vyrábět a opatřovat sami. A někteří z nich byli v tom tak úspěšní, že z toho vznikly startupy, které dneska mají i mezinárodní úspěch. Zároveň si všichni uvědomujeme, jak během této pandemie posloužila tato globální tragédie politikům jako záminka pro naprosto bezprecedentní manipulaci s ekonomikou a s penězi. Teďka v důsledku různých covidových dotací, které jen z malé části reálně byly adresovány těm, kdo pomoc skutečně potřebovali. V důsledku těchto dotací dneska takzvaná neviditelná ruka inflace ukrajuje každému z nás hodnotu peněz, které máme. Dnes, každý den i zítra a bude to pravděpodobně pokračovat ještě dlouhou dobu. A v kontrastu k tomu vidíme stoupající důvěru v decentralizované kryptoměny, za které naopak vůbec nikdo neručí, nikdo je negarantuje, ale nikdo je také nemůže dost dobře ovlivňovat. A najednou se tyto kryptoměny jeví jako paradoxně poměrně bezpečný přístav racionálně fungujících peněz oproti tomu, jak funguje náš finanční systém. Možná se zdá, že tohle to všechno bylo možné jenom díky internetu a tomu, co nám přináší moderní komunikační technologie. Ale pravý opak je pravdou.
když analyzujeme historii, tak podobné jevy můžeme sledovat i v minulosti. Můžeme se podívat do zrodu naší křesťanské civilizace, někdy na počátek našeho letopočtu do starověkého Říma, kdy před sebou máme obrovské impérium, o kterém v té době si vůbec někdo nedokázal představit, že poměrně záhy se může úplně rozpadnout a dezintegrovat. Do tohoto prostředí přichází podivná sekta. Říkají si křesťané, je to taková židovská odnož, vyznávají jakéhosi gurua Ježíše Nazareckého a tyto křesťané si dovolují odmítnout oficiální římská božstva a rituály a logicky jsou vytěsnáni za hradby Říma, kde začají vznikat první křesťanské katakomby. Ty zpočátku slouží pro svobodné pohřbívání podle křesťanské věrouky a později i pro další obřady a aktivity a v dobách pronásledování se tam křesťané uchylovali, aby tam našli bezpečí a mohli se tam schovat. Záhy došlo k rozpadu Říma a to, co následovalo, bývá historiky popisováno jako doba temna. Mluvíme o nějakém 5. až 8. potažmo 10. století našeho letopočtu. A je velmi zajímavé, že se používá tento termín, protože doba temna navozuje něco, jako že jste sotva vystrčili nos z domu a už po vás někdo, nějaký lidojet po vás chňapnul a jako člověk člověku vlkem a tak podobně, ale opět pravý opak je pravdou. Ve skutečnosti v Evropě tou dobou zavládl poměrně klid, lidé vyklidili města, ta byla z důvodu rozpadu dosavadních struktur obtížně použitelná a vlastně zanikly ty velké říše a společnost byla rozdělená na různé kmeny a malá království, která se tak jako různě přesouvala a formovala vlastně novou Evropu. K čemu tedy vlastně došlo? Ve vědě se tomu říká změna paradigmatu. Paradigma je nějaké schéma, na kterém se všichni shodneme a ze kterého vycházíme. A tak jako ve vědě, i v řízení společnosti dochází k významným změnám okolností, kdy se změní naše společenské paradigma. To znamená, mění se zásadně podmínky. A my můžeme sledovat v historii, že k těmhle těm změnám dochází opakovaně, že to je něco, co je pro lidský druh zcela přirozené. Nikdy v historii to nebylo tak, že by najednou jsme našli to optimum. Když si uděláme pomyslnou linku, kdy na jedné straně máme absolutní svobodu a s tím spojenou i absolutní odpovědnost za svůj život, a na druhé straně absolutní nesvobodu a absolutní předání odpovědnosti na nějakou centrální autoritu, tak na jedné straně máme decentralizovanou společnost, ve které vidíme spíš malé celky, jako jsou kmeny, klany nebo obce, samosprávy. A na druhé straně jsou totalitní režimy a různá autoritářská zřízení. A tady bych se zastavil u velmi zajímavé myšlenky amerického filozofa Alana Blooma, který vysvětluje, že úspěšná tyranie není taková, která dosáhne uniformity a podřízenosti silou, ale taková, které se podaří vymítit jakoukoliv představu o tom, že existuje jiná cesta, že máme jinou možnost, že to lze dělat i jinak, že to zřízení se může změnit. A když analyzujeme historii, tak naopak vidíme pravý opak, že vždycky, když ta míra zásahu do osobních svobod přesáhne určitou míru, lidé automaticky začnou hledat paralelní struktury a paralelní zřízení. A dá se to tedy označit svého druhu za antropologickou konstantu, neboli něco, co je vlastní lidskému druhu jako takovému. Když budeme hledat definici toho, co je paralelní společenství, můžeme si vzít na pomoc myšlenky Václava Bendy. Václav Benda byl český filozofický myslitel, filozof, později politik, také disident a jeden ze strujců Charty 77. A on ve své stati Paralelní polis reflektoval dění v Chartě 77 po tom, co byl tento dokument vydán. A konstatoval, že vidí právě
jakési paralelní společenství, které stojí v zásadě na třech pilířích. Jedním z nich je paralelní vzdělávání a šíření informací, dalším je paralelní kultura, včetně náboženství, a dalším paralelní ekonomika. Když vás chce autoritář zničit, tak zásah do vašich ekonomických svobod a do vašich možností v této oblasti je vlastně ten nejúčinnější. Tato stať nás se skupinou Stohoven před 7 lety inspirovala k tomu, abychom založili projekt Paralelní polis a začali hledat a experimentovat s možnými paralelními řešeními a tuto myšlenku aktualizovat a zobecnit, protože Václav Benda to samozřejmě situoval do doby před rokem 89, ale ukazuje se, že ta myšlenka paralelní polis je jaksi všeobecná. Čili pokud chceme překonat nedostatky toho současného zřízení, tak potřebujeme náš systém aktualizovat. Ale k tomu nutně potřebujeme experimentovat, testovat a ověřovat všemožná řešení, která lze najít. A za tím účelem, jako nezbytným předpoklad, potřebujeme zachovat svobodu internetu. Svoboda internetu v zásadě znamená dvě věci. Možnost bezpečnosti, komunikace a předávání informací bez toho, aniž by tam zjednodušeně řečeno byl někdo třetí nežádoucí. A ochrana soukromí a identity. A tohle to jsou dvě věci, které jsou pod velkým útokem. A to zejména ze strany států, kteří naopak vidí v internetu velkou možnost sledování a kontroly a vidí v něm taky samozřejmě velkou hrozbu pro svoji stabilitu. A samozřejmě, pokud my chceme najít ten nový systém, tak bez tohoto testování, ověřování se vůbec neobejdeme. A já věřím, že nástroje, jako jsou umělá inteligence, kryptoměny, které nelze nějak manipulovat a kontrolovat takovým způsobem, jakým jsme teďka svědky, jsou právě těmi možnostmi, kam se můžeme posunout. Aktuálně neexistuje kuchařka, kterou byste mohli vzít a začít podle ní stavět nové paralelní společenství, novou cloudovou civilizaci nebo internetovou civilizaci. Ale jsem tady proto, abych na vás apeloval ve třech důležitých věcech. Experimentujte. Nebojte se nových technologií, ale vždycky se důsledně ptejte, je-li v dané technologie zachována bezpečnost a soukromí, protože to jsou ty nezbytné předpoklady pro to, aby to bylo experimentování svobodné. Chraňme společně svobodu internetu, protože pokud bude narušená, tak takové to experimentování nebude možné, hledání nějakých paralelních řešení můžeme úplně pominout. A poslední, otevřete mysl paralelnímu společenství. Je úplně zřejmé, že systém parlamentní demokracie patří do předchozích století. Pokud chceme najít systém nový, tak se nezbytně potřebujeme uchýlit do těchto nových kategorií a potřebujeme si uvědomit, že se ocitáme v úplně nové situaci, kdy internet a nové technologie zásadně změnily prostředí a podmínky. To znamená, že potřebujeme změnit paradigma, ve kterém uvažujeme o správě věcí veřejných. A to je za mě nutné, abychom se mohli posunout dál. Děkuji.